Dobrý den, zdraví vás Avatárek Lexon a vítám vás u svého jubilejního 60. dílu ze série Ultimate Quest Pack Refresh. A v dnešním díle budeme pokračovat přesně tam, kde jsme skončili, a to je v questění. Já jsem si tam všiml, jestli to je teda ten quest, co si myslím, že tam je jeden docela zajímavý kousek teď, co nás čeká. Transceiver, myslím, že to je ono. Je to v podstatě něco podobného, jako je Tesseract, takže velmi užitečný blok, který ale není tak užitečný jako Tesseract, nebo není tak efektivní. Dimension Transceiver. Recept pravděpodobně bude taky trošku složitější, takže se na to vrhneme. Dimensional Transceiver. Dělá se tedy z electrical steelu, který se kraftí ze železa, pulverizovaného uhlí a silikonu. Dále fuse quartz glass z nether kvarcu, ender rezonátor, to už umíme, takže si to dokraftím rovno, to ještě nemám, takže solarium, respektive měl jsem, ale potřeboval jsem to na něco jiného, že solarium dochází, doufám, že nebude potřeba už teďko moc. Ender hlava, alloy, vibrant alloy a silikon, jestli si to ještě trošku pamatuju. Hopla, a dáme to sem a ono to bude pracovat. Já se zatím mrknu na další potřebné věci. Fuse quartz, jo, ale my máme i tohleto ender crystal, a ten se kraftí, ender crystal se kraftí z dušičky s endermanem, to znamená, ukraftíte si tu soul vialku, tu skleničku, chytnete si endermana dovnitř, získáte tady tu souval, která má uvnitř duši endermana, ku podivu. Ukraftíte si vibrant krystal, který se kraftí z emeraldu a z nudgetu z vibrant alloy. Takže rozeberete tady ten nudget, jinak tady ta slitina je trošku složitější na crafting. Energetic alloy a enderperla. Energetic alloy se dělá zase z redstoneu, ze zlata a z glowstoneu. Nebo z glowstone dustu. No, pak to hodíte tady do tohle přístroje a ono vám z toho vznikne právě ten krystal, který je tady potřeba. Takže zas tak složitý to není, ale v začátku hry k tomu přístup nemáte, protože problém sehnat toho endermana, když dušičku chytnout, to není problém, ale spíš tu hlavu jeho získat a tak dále, o kterých taky není žádná legranda, je tam potřeba tady ta vibrant alloy, takže takový trošku těžší crafting, ale nic, co bychom nezvládli. Takže aby to fungovalo, potřebujete opět dva. Já myslím, že mě stačí jeden, protože jenom chci odevzat quest. A tady ten blok je dobrý v tom, že vlastně on umí odesílat skrz sebe itemy, energii i kapaliny, stejně jako Tesseract. Stejně tak to umí odesílat na neomezenou, tuším, že na neomezenou vzdálenost. Tam to máte napsané, transportuje itemy, kapaliny a proud bezdrátově skrze jo, jakékoliv vzdálenosti a mezi dimenzemi. Takže stejně jako Tesseract to funguje. Nevýhoda jeho je, že to žere RFK. Spotřebává to RFK, takže aby to fungovalo, musíte ho mít pořád pod napětím, což Tesseract nemusíte mít. Takže tady musíte dodávat elektřinu do toho bloku. Ale zase jeho výhoda je v tom, že má v sobě už filtry. Takže vy si přímo v tom můžete filtrovat, co chcete posílat. Jednak tady máte něco, jako je u Tesseractu, že si tady vyberete nějakou frekvenci. Dejme třeba tomu, že dáme main energy, teď nevím teda, jestli to takhle dělám správně, main energy, a řeknu, aby to třeba tady odesílalo. Myslím, že to je takhle nastaveno, jo, kanál, tady ho můžu smazat, odesílá to send. A když bych měl druhý blok, takže tady ono by mi to odsud bralo teďko energy, která tady není, protože se tím nabíjí ten
ten tesseract nebo ten dimensional transceiver, dimenzionální transceiver, tak bych měl druhý, ten bych položil někde, kam bych chtěl právě zase dotlačit tu energii a u něj bych nastavil stejný kanál, ale dal bych receive, takže by to odsud odesílalo a tam by to přijímalo. Tohle je ikonka, jak už známe z Ender.io pro energii, energetický kabely, takže energie, ikonka pro itemy, to znamená, já tady do něj můžu sypat itemy a na druhém transceiveru nebo v třetím, čtvrtém, pátém, v kolikátém chcete, si nastavíte, aby to ty itemy zase přijímalo. Tohle je na kapaliny, to znamená jakákoliv kapalina. A tady ještě pak je nějaká specialitka, power relay, to jsem taky nikdy nedělal, jestli si to nepletu s něčím, já se musím podívat sem. Relay, takhle. No, tak si to možná s něčím pletu, každopádně je to něco, co umí transportovat pravděpodobně vozíky, jestli si to, jo, tady už to jakoby doplňuje ten buffer, z kterého to bude posílat. Takže tady je něco na provoz, vnitřní buffer toho itemu, toho bloku a tady už je pak energie, kterou je možno posílat. Tohle by teda mělo být, jestli se nepletu, nemám to vyzkoušeno, jenom spíš teoretizuju, že máte tady tu kolej, já tam dám rovnou Ender.io, možná, že se v tom, k tomu v těchto questech i dostaneme. Nikdy jsem to snad nepoužil. No, jsem slepý, jak už to tak bývá, když člověk něco hledá, tak to nevidí, tohleto Ender Rail, jo, tak takhle se to jmenuje. Teleportuje Minecraft, minecarts, když je umístěn na dimenzionální transceiver, se destination, usin transceiver, rail tab, se direction with shift right click of range. Takže i směrem. Každopádně asi byste to plácli právě tady na ten blok a jak by ten vozíček po kolejích na něj dojel, tak by ho to portlo skrz dimenze, skrz cokoliv k druhému dimension transceiveru, kde by ho to zase jakoby vyplivlo na tu kolej a zřejmě tím shift wrenchem vy si můžete tu kolej asi natáčet na jakou stranu chcete, aby ten vozíček pokračoval. Takže já můžu Twilightu něco dělat s vozíčkama a posílat si přímo i ty vozíčky s nákladem nebo s čímkoliv zase někam úplně jinam na jakoukoliv vzdálenost, prostě se transportujou takhle. Takže nevím, k čemu by se mi to teď hodilo, vzhledem k tomu, že tu máme lasery, tesserakty, kvoriny a tak dále, ale možná proto někdo využití mít bude. Pravděpodobně by to portlo i hráče s tím vozíčkem, takže skrz dimenze byste se mohli, nebo skrz mapu byste se mohli portovat na vozíčkách a tak dále. Nevím, nemám to vyzkoušeno, jenom si to myslím, že to tak bude fungovat i s hráči. Tady je pak teda filtr, vy si se můžete nastavit, který itemy ten dimensional transceiver má přijímat a prostě klasický filtr receive, send, který má odesílat, který má přijímat a on se profiltruje, takže když budete mít někde u kvoriny tady to, takže kvorina vám tam bude těžit všechno a vy řeknete, že to má posílat třeba všechno kromě cobblestoneu, tak si tady nastavíte send, dáte si blacklist, dáte cobblestone a ono tam pošle všechno kromě cobblestoneu, ale ten cobblestone z té kvoriny budete muset filtrovat někam bokem do koše samozřejmě, ale je tady ta možnost toho filtrování. Tady nevím teďko přesně, co je tohleto, jestli se tady ukazujou, tady se možná ukazují ty itemy, které jsou zrovna odesílány nebo přijímány, takže asi za provozu tady proskakují ty bloky, když to nemá kam odesílat, tak pravděpodobně se tady nastekují, takže to má jakoby 8 slotů, 8 slotový inventář, kde se ty bloky, když tak zaseknou a vy si je můžete ručně vyndávat. Předpokládám, že tak bude fungovat, nechce se mi craftit ten druhý, protože nemám v plánu tohle používat. Ale je dobrý o tom vědět, že to v Ender.io je, pokud nemáte tesserakty, tak tohle je hodně užitečný blok. No, já si ho tady ještě nenechám, ať mi tam nežere energii, já ho hodím do emíčka, podíváme se do epického baťůšku, který tam má zase tady ty fialky pro Tomcraft, no to už znamená, že s tím Tomcraftem budu muset brzo začít, když mi to takhle vnucuje pořád ty questy. Ty questy jsou zaměřeny vyloženě na Tomcraft. Takže, další quest splněn, tady je nějak podezřele moc mezer, nevím, jestli tam ta mezera je schválená, nebo jestli se časem ještě něco odemkne. Pokročíme tady k tomu Attractive. Attractive, s tím jsem si hrál nedávno, myslím, že v minulém streamu na Infinity Evolve.
Tady mi něco vyskočilo, omlouvám se. Tak atraktiv, ukraftíme si atraktiv a povíme si k němu něco málo nezajímavého pravděpodobně. V podstatě to funguje obdobným způsobem jako ten obelisk na zamezování spavnu potvor. Anti-sync crystal. Hele, potřebujeme dušičku s vesničanem. Haha. A emerald. Takže soul vial. Blitz bed. Takže si ukraftíme soul vial. Jedna stačí, já mám možná i u sebe. Náhodou dušičku z vesničana nemám, ale mám jednoho vesničana tam hlenc, který mi tam prdí emeraldíky, a tak mě napadá, že já bych si mohl stejně, až se mi tady jednou krásný hodné vesničani despavnou, tak já bych si tady mohl to naspaunit, nebo nechat si v té flaštice jako do zálohy, že jo? To znamená, tady si vezmu ještě jednu lahev. A jeden vesničan půjde se mnou, shift, a druhý vesničan půjde jako záloha, šup. A emeraldy teď nepotřebuju, já si tady ještě ty čtyři nechám, protože emeraldy už mě je schopný produkovat můj krásný laser drill. Takže teď už nejsou potřeba vesničani, nicméně raději se nechám v záloze, ono se s nimi dá pak docela slušně obchodovat, jak jsme si taky na Hyberii ukázali. Takže oni se pak můžou hodit a kdyby se mi despawnuli, tak si ho přes tu flaštičku můžu přes nějaký spawner rozmnožit. Tak, máme teda skleničku, teď si vezmu ten emerald, co jsem tam vyházel, jasně. A tady ty dvě věci hodíme sem. A darujeme tomu 10 levelů. Ono nám to vrátí flaštičku a tady ten enticing crystal. Enticing, vůbec nevím, co to znamená to slovo, ale líbí se mi to, asi se tak přejmenuju, budu se jmenovat Enticing Lexon. Aha. Tak nějakých 108 expů nebo levelů kvůli last standu, který na sobě doufám mám. Takže tak, takže máme tady ten krystal, ten se spojí tady do toho receptu a máme z toho Attractor Obelisk. Takže funguje to na podobném principu, jak už jsem říkal, jako právě ten obelisk, co odpuzuje potvory, respektive co jim zabraňuje spavnu, takže chce to napájení. Tím kapacitorem vlastně zvedáte zase range, takže základ má, tady si můžeme ukázat. Mělo by to být stejný, jak tam ten obelisk, co zabraňuje spavnu, nebo je to menší, možná, že ten range je tady menší u tohohle bloku. Podíváme se na oktady, když tam dáme okta. A poslední ok, kam se mi naházel. Jo, chce to vždycky tohle probliknout, ono se to samo neaktualizuje. Jo, tak je ten range malý. Takže s Octadikem je ten range zhruba, jako je tam ten obelisk na ten double layer. A tam koukám, že mi ze země vyskakujou ty moje krásné bloky. To mi dělá ten exchanger, že on prostě jede po řadě a někdy to vytáhne i do země, kde už to nemá být. To je jedno. Takže dosah je menší, nicméně i tak dostatečný. Opět jsou tady sloty na skleničky, na dušičky, takže vy si vezmete dušičku, dejme tomu zombíka, dáte si sem, nebo chytnete si do skleničky duši zombíka, dáte si sem a ono to bude dělat to, že v tomhle dosahu, když se objeví nějaký zombík, tak toho zombíka strašně moc začne tenhle blok zajímat, bude pro něj strašně moc atraktivní a půjde k němu, bude na něj koukat. Takže vás bude ignorovat, bude tady koukat na ten blok. Používá se to k tomu, že vy si k tomu dáte třeba tady nějaký kaktusy nebo spajky a tak dále. On prostě se bude snažit dostat k tomu bloku, protože se mu strašně líbí tady ta věc nahoře, co tam takhle duhově bliká, vypadá to jako diamant. A on mu řekne, hele, tu já chci, a půjde tam a zabije se o ty spajky. Takže jde to využít jako mobtrapka, jde to využít jako lákadlo na potvory. Vy si vlastně, když nemáte ploty, můžete si udělat tohle. Dáte si tam dušičky těch potvor, co máte kolem sebe, creepery, skeletony, endermeny a tak dále, a cokoliv se prostě v tomhle dosahu objeví, tak to půjde k tomuhle bloku. Akorát to nefunguje na co mi to nefungovalo, na vyspě mi to nefungovalo, to jsem zkoušel na Hyberii, v Infinity Evolve, tam jsem si chytil dušičku vyspy, to fungovalo, ale nějaký to nelákalo, prostě na vyspu to nešlo, nevím, jestli balítací nebo proč, ale s vyspou mi to zrovna nešlo. Takže k tomuhle je dobrý tenhle blok,
který mám u sebe, nerozbil se. Takže super, teď ho taky nepotřebuji. V začátku hry by se to určitě hodilo mnohem víc, měl bych pokoj od potvor, prostě bych je navedl někam do jámy nebo prostě na nějaký kaktusový spajky. Myslím, že tady jsou i z Tinker's Construct takový ploty. Barikády to jsou, ne, to nebudou barikády, a teď nás to jmenuje, dělá se to z kaktusů, myslím, nebo z planěk jenom, prostě takový špici, takový bodáky. No, asi to nenajdu. Spajky to nebudou, to jsou tyhle ty, ale i ten dřevěný si můžete takhle ukraftit, dát si ho k tomu atraktoru a oni se o to, ty potvůrci, pěkně pozabíjejí sami. A teď přemýšlím, co je to, co jsem myslel, co je... Kaktus máme, já to jenom takhle vyzkouším, ne, tak takhle se to nekraftilo. A sticky... Ne, z toho ukraftím akorát tak plot. Jo, teď se to už nepamatuju, nebo to je ta barikáda. Ne, nevím, fakt nevím. Prostě to fungovalo, že jste si to takhle dali, tam byly takový pět trnů. Když jste to do toho místa toho dali víc, tak těch trnů, nebo tak se znásoboval damage a tak dále. Teď mi fakt vypadlo, jak se to jmenuje. Nebudeme to řešit, teď to není potřeba. Tak. Tady máme tedy splněný tenhle questík a nic nového se tady v té řadě neodemklo. Já se mrknu do baťušku. Enchanted Book a Maneulin Ingot. Ani jedno nepotřebuju, ale můžu to tady mít. Takže Maneulin Ingot si sem hodím a Enchanted Book si můžu hodit tady mezi ostatní Enchanted Booky. Tak, další, co se tady v této větvi nachází, je tady ten blok, kterýmu bych se ale teďko asi nepřibližoval, respektive přiblížím se k němu velmi brzy, pravděpodobně v dalším díle, nevím, ale to bude na díl, protože to je blok, který vlastně vás navádí na to, abyste si z reaktoru udělali, přešli z reaktoru na turbíny, což já určitě budu chtít. Jo, jelorium, už tady máme hromadu. Uranium 154, toto je potřebovalo, jelorium 7000, takže reaktor jede o 106. Takže pravděpodobně v příštím díle začnu s turbínama, to znamená právě k tomu bude dobrý tady ten blok, takže já si ho nechám na příště. Ještě máme pár minut, takže se podíváme do další větve. Farmer, co to chce po nás? Ravmuton, to chce po nás, aby jsme mlátili zvířata, a to se mi moc nechce, protože tady nechci pobíhat a schánět kuřata. To bych možná spojil potom později, třeba jestli tady bude na tu na večery nebo na Ars Magicu, a nebo ještě co to je to třetí, Blood Magic, jestli to budou questy, tam pak se dá dělat spawnovací vajíčka na ty zvířata, takže s tím by se to možná dalo trošku spojit. Takže tuhle větev taky nechám. Mrkneme se na tu industrializaci a to je ICčko. ICčko se mě moc nechce. Agriculture. To je taky docela nuda, no. A teď navíc ty plodiny nepotřebuju. Tak co to máme dál? Vaření. To se spojí určitě s tím farmením. Rails and Trains. No, to bude asi... To, Steve's Cards, nevím, to se mi taky vůbec nechce. Z večery se mi rozjíždět taky moc nechce. Decoration Nation, možná tady ty questíky. Takže něco z toho už bylo vytvořeno, carpentrový dekorace, dveře a tak dále. Jo, zkusíme si tohleto, to mě docela i zajímá, protože tam pak jsou nějaký zajímavý věci hezký. Takže vemu to z té carpentrový větve, s tím tady už pracuju, s carpenter bloky. Takže po nás to tady chce, aby jsme dokraftili následující, jako je třeba Carpenter's Button. Takže Carpenter's. Tak, Carpenter's Button. Zajímavý tady na těch Carpenter blocích je to, že oni jdou texturovat. Carpenter's Collapsible blok, to je velice zajímavý blok, kolik jich to chce. Jenom jeden, ale já si jich pro ukázku ukraftím víc. 9, protože se to kraftí po 9, to by mohlo na ukázku stačit. Carpenter's Dialing Sensor, to jsem nikdy nepoužíval, to snad ani nepoužiju, protože ani nevím, jak se to používá. Ne, takhle.
Dále Carpenter Style. Taky se na to mrkneme. Dále tu máme Carpenter's Gate. Carpenter's Gate. A Carpenter's Dveře. Já to asi dokraftím všechno. Takže Door, Leather, Lever. Dur, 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 dur. Leather. Lever. No, počne s čarkoulu. A ty dveře nevidím. Tady už je vidím. Tak dále, dále, dále. Carpenter's Lever. Japato, že se mi... Aha, já jsem ukrafil Carpenter's Torch. Chce to Carpenter's Torch, nevím, ale měl jsem ukraftit tohleto. Že torčku dáme dopryč. Ono i to možná i chce, jo. Carpenter's Safe, to taky přesně nevím, k čemu je. Block of Iron, jo, docela drahá věcička. Postýlka, tu bych si mohl ukraftit, tu bych si mohl i použít. A máme noc, takže já použiju i postýlku, takže tuhle starou vykopnu, dáme si tam tuhle tu novou. Je, takže k nohám pokládat a rovnou si na ní lehnu, ona má takhle krásnou peřinku. Ha. A ještě má další různé efekty, které si za chvilinku ukážeme. Takže to je postýlka, dále tedy to tam po nás chtělo... Flowerpot, Carpenter's Hedge a Carpenter's Schody. Takže Flowerpot, Carpenter's Schody a Carpenter's Hedge. Hedge, už mám i Carpenter's, ne, to je Pressure Plate. Aha, tohle to chtělo, Hedge. Jo, a máme to všechno. A všechno to máme krásně splněno. Takže teď se na to podíváme. Já k tomu budu potřebovat ještě kladívko, které to po nás ku podivu ani ukraftit nechtělo. Jo, to po nás chtělo tady na začátku. Carpenter's Hammer a Carpenter's Chisel. Mrknu, já možná něco z toho nemám u sebe. Carpenter's Hammer, ano. Carpenter's Chisel, že bych ho vyhodil. Nevyhodil, mám ho tady. Takže podíváme se, co to všechno umí. Takže já se to tady takhle rozprostřu. Ta Carpenter's Collapsile bloky. A takhle uvidíme. Carpenter's Daylight Sensor, předpokládám, že to bude prostě nějaký detektor světla. Nevím, asi to bude prostě vysílat redstone signál, když to bude detekovat světlo. Carpenter's dveře. Ha, proč ne? Carpenter's lever. Carpenter's hedge. Carpenter's hedge půjde dát asi na džouru, předpokládám, jo. Carpenter's gate. Carpenter's button, schody, no prostě schody, a Carpenter safe, na to se pak mrknu. A co tu máme Carpenterovýho? Květináček a ty torčky si můžeme taky ukázat. Tak. A tapeta, teď nevím přesně, jak se ta tapeta pokládá. Takže na stěnu a nejde dát na šikmu, to je škoda. A nebo možná i takhle hezky na zem. Tak, ono to vypadá takový nevzhledný všechno, nicméně jen do té doby, než si vezmete do ruky kladívko, chisel a případně nějaký krásno bloky, jako třeba, já nevím, diabloky, ty jsou takový docela jako fajn.
Takže Carpenters, známe tady ty šikmý bloky, s nima umíme docela, takže šikmý blok dáte do toho blok, ono to něco dělá, dáte do toho glowstone, ono to svítí, dáte do toho blok, který nějak vypadá, ono to vypadá jako ten blok, který nějak vypadal, dá se s tím kladívkem natáčet a tak dále. To samé by měly umět tady ty všechny věci, takže můžete si je čizlovat, nebo respektive upravovat jejich vzhled na to, jak potřebujete. Včetně postýlky, včetně schodů, u schodů, jestli se nepletu, možná, že se pletu. Nepletu. Nepletu, to je jenom venkovní obal, to už je mimo blok, ale je to funkce toho Carpenter bloku, že se tam prostě přidá také další textura. Takhle to můžu vykopnout a myslím, že to jde použít i takhle na tyhle stěny, jo, takže ty schody vy si můžete krásně upravit přesně jak chcete, sice to pak trošku zabírá víc místa do prostoru, když ten blok dáte takhle z boku, tak tomu už nejde dát nic jiného, protože je to jako multiblok, který zasahuje už do tohohle bloku. Takže máte teda, můžete měnit vzhled a další věc, co můžete, jo, měnit třeba ještě takovýhle vzhledy, takže můžete mít takovýhle žebřiny, takovýhle a takovýhle, takže to se mi docela líbí, tohle jsem ani snad nikdy neviděl, to je pěkný. A u schodů, přiznám se, jenom natáčení, klasika. Takže natočíte si schody, jak chcete. Já se natoč nějak šikovně. U vrátek, jo, taky se mění vzhled, takže plůtky dle libosti. Květináčem, jo, si můžete měnit barvu jenom tím, že do něj mlátíte, případně do něj dáte teda nějaký blok, z kterého to pak chytne texturu. Teď nevím, jak ono se to funguje, jak to funguje s tou hlínou, jestli stačí prostě tam dát hlínu. Já vím, že jsem už nad tím kdysi laboroval, ale přiznám se, že už si zase nepamatuju, jak to bylo. Au, takhle ne, takhle vás to zabije. Já už nevím, jak se zase pracuje s tím, no, s květináčem. A je prostě osud. No, nevím, prostě by tam nějakým způsobem, teď nevím jak, měla jít dát hlína. Jo. Teď se mi to povedlo, nevím, kam jsem teda kliknul, ale někam, kam jsem kliknout měl, jednak jsem kliknul i na ten květináč, jednak protože chytil texturu hlíny, jednak jsem klikl a tak na vnitřní stěnu toho květináče. A pak tam můžete zasadit takhle kytičku a mít kytičku. Ta kytka by mohla jít vyndat, tuším, tím kladívkem. Ano. A zkusím, jestli tam jde dát i jiná kytka, co není vanilácká. Třeba tady ta cinder perlička. Jo, jde. Takže máte takovýhle krásný květináček, který může vypadat jak chcete. Třeba jako diamantový květináček a můžete si tam hodit kytku, jakou chcete. Takže dekorace, proč ne? Další věc, co bychom si mohli teď ukázat, je ten chisel. Takže ten chisel umí ještě to, že jednak tam dáte texturu z toho bloku, s kterým na to kliknete, a druhá pak za pomocí chiselu vy tam můžete ještě vyrábět nějaký emblémy. Tohle emblém třeba toho bloku, co je pod tím, takže ono to docela pěkně pak splývá. Jde to i na tom tlačítku. Pak myslím, že když do toho, jo, boucháte kladívkem, tak se mění status té páčky, že defaultně je třeba vypnutá. Defaultně je pak zapnutá, nebo si to pletu. Minimálně pressure plate, a já se divím, ono to nechtělo pressure plate, nebo už jsem ho měl ukraftěn. Tohle ne, tohle jo. Pressure plate to nechtělo, ale já se ukraftím, když už jsem v tom Carpentru. Takže, jakže pressure plate.
podstatě má stejné vlastnosti jako tady ty všechny Carpenter's bloky, jde otexturovat. Zase třeba tím diablokem, ten diablok tam teda fyzicky vložíte, když to vykopnete, tak se vám ten blok vrátí. A měl být, jo, tak tady to píše takhle, takže asi to je jediný blok, kde tohle funguje. Já jsem si myslel, že to dej pro páčku prohodit jí funkci on-off, a nejde, tím to jenom stiskáváte, aktivujete. Ale u toho pressure plateu můžete nastavovat právě kdy má být aktivní, to znamená trigger active for all entity, takže cokoliv přes to přejde, to ten pressure plate stiskne a vyšle z toho redstone signál, klasický pressure plate. Tady to je užitečný obzvlášť do začátku hry, protože ty pressure platey z Carpentu jsou levný a mají tady tu funkci, že se aktivují pouze hráčem. Takže vy si to můžete dát přede dveře a jenom když na to stoupne nějaký hráč, tak se ty dveře otevřou, když tam půjde nějaký zombík, bude na tom stát, tak mu to ty dveře neotevře. Dobrá věcička, pak je tady aktivovaný pro monstra, pouze monstra to otevřou, ideální vstup do mob trapky, ať se to otevřou, hráče to tam nepustí. A pro zvířata a pro všechny. Takže nejlepší je asi prostě pro hráče a my to u dveří z začátku. Tak, to je tohleto. Pak tady kladívkem na ty dvířka, stropní, podlahový, jak chcete, můžete měnit jejich vzhled, takže zase nějaký design, takže určitě super. Já tady dám pryč tu kytku, takže si můžete udělat nějaký lepší, to sami platí i o dveřích tady těch, takže opět můžete měnit vzhledy. Já vím, že to asi spousta z vás zná, ale když už se tomu takhle věnuji, tak to vysvětlím i pro případný neznalý, nevím, jestli to jde i nějakým způsobem čizlovat, jde taky přes Carpenter's textury, takže takovýhle dveře, tohle pravděpodobně půjde to samý a tak dále. Tady ten žebřík by měli taky, jasně, všechny ty bloky tedy zdá se jdou. Prostě si vyberte, co se vám líbí, co se vám tam zrovna hodí. Koukám, tohle má taky další textury, takže až takhle se to dá kombinovat. Jo. Takže jo, takže takhle. Save, předpokládám, že tam půjde úplně to samý, takže ho můžeme otexturovat, můžeme ho očizlovat a můžeme se podívat, co to vůbec dělá. Items can be extract only. Items can be insert only, item can be insert and extract, disable. Takže může to, ty itemy tam můžu vložit a vyndat, aha, tak na to je to dobrý. Když je to vypnuto, tak to tam můžu vložit a vyndat, OK. Nebo to chce redstone signál ještě, aby to fungovalo. Extract only, insert only. Tak tomu zkusíme. Tak to zkusíme tomu dát tadyhle páčku. Jo, nevýhoda tohohle je, že jakmile tu páčku vykopnete, i když byla krásně otexturovaná, očizlovaná, tak to s ní všechno vyskáče. Takže teď to má jakože signál, nebo to jakože signál nemá. Hele, tak nevím. Nevím, k čemu to teda ten safe je. Pravděpodobně s ním vůbec neumím pracovat. Insert and extract. Nevím. Jako podle popisku automatizace. Takže asi pravděpodobně jenom přes nějaký item conduit. To může ty itemy buď to jenom pouštět ven, anebo jenom přijímat, nebo ani jedno, anebo obojí. K čemu je to dobrý, mě teď nějak nenapadá, možná když tam nemáte, když máte Vanilla Minecraft a jenom Carpenter, tak to možná využijde, ale vzhledem k tomu, že to máme Ender.io a Pipes filtry a tak dále, tak je to asi celkem zbytečně, nicméně je to tu. Carpenter's Pressure Plate jsme si ukázali, dveře jsme si ukázali, tlačítko, tohle všechno už umíme. Docela zajímavý jsou tady ty torče, který, když pak ještě otexturujete nějak příhodně, třeba cihelným nebo cihelným uhelným blokem, tak to vypadá taky docela pěkně. Prostě to bude vypadat černě, no jak by to asi vypadalo, že jo.
ale můžete si udělat takové pěkné torčky. Má to svítivost jako klasická torčka vanilácká, akorát, že to i lépe vypadá. A můžete to opět takhle dotexturovat, jak potřebujete. I dokonce i na tom černém něco málo bude vidět. Jo, tady to nemůžete, dokud tam nedáte nějaký blok. Dobrá. Takže tohleto, schody jsme si ukázali, žebřík jsme si ukázali. Přemýšlím, vynechal jsem něco, pak už tady zbývá, jo, ještě postýlka, samozřejmě tam má taky textury. Jednak můžete tedy rám postele, v podstatě to, co je jakoby dřevěný, můžete otexturovat, tak já už to nechám na dia. A kladívkem vy si tady můžete změnit texturu přikrývky. Já, mně se vždycky většinou líbí tahleta, tak se nechám tuhletu. A pak jsou tady ty collapsible bloky a ty jsou právě super v tom, že oni vám takhle můžou měnit terén, takže vy si je můžete poskládat a v podstatě si takhle zvektorovat rohy, plochy, jak potřebujete. Jo, pravým tlačítkem to zvedáte, ale nejde to zvednout výš, než je v úrovni toho bloku, takže doporučuji nejprve snížit nebo dát další vrstvu. A ono to takhle spolupracuje, že když klikáte do toho rohu, tak ono to jde všechno, co je v těch blocích. Takže tohle můžu zase třeba zvednout, když bych chtěl. Tady ten roh můžu pustit dolů takhle. Tenhle pak taky. Takže ono to propojí jakoby ty úsečky, ty přímky, ty hrany. A vy si můžete pak takhle krásně nazvedat někde nějaký terén. Ono se to chová jak háslaby nebo jak schody, takže není to úplně hladká chůze. Nicméně je to pěkný pak na vzhled, že si tam uděláte někde nějaký nájezd takový plynulejší, samozřejmě to můžete i otexturovat třeba tou hlínou, takže to můžete pak napojit na reálnou hlínu a v podstatě to bude všechno vypadat takový hladčí, takový přirozenější. Já tady z toho kladívkem, myslím se shiftem, když držíte shift a levé tlačítko myši, tak vyhazujete ten blok. Takhle si to můžu odtexturovat do hlíny, takže vy pak máte prostě nějaký takový členitější terén. Není to jenom prostě metrová kostka vedle metrové kostky, ale můžete se udělat i něco takovýhleho. Další vlastnost je Carpenter bloku, ať to máme komplet, je ta, že když použijete Glowstone Dust, který... já tady mám teď světlo, ale mělo by to možná být tady vidět. Podržíte shift a pravé tlačítko myši. Jo, tak vám v inventáři v ruce mi jeden prášek ubil, teďko taky, a přenese se do toho bloku, on tam je, když ten blok vykopnete, dostanete ho zpátky a ten blok získal vlastnost toho glowstone dustu, tady vidíte, že je trošku šedivo. No, a je tady šedivo pořád, protože to je vlastně hlína, to není carpenter blok. Ale když to dám sem, tak se prostě nasvítí kolem toho, takže vlastně to funguje pak jako torčka a myslím, že tuhle vlastnost mají... Jo, dokonce i torčky můžete oglowstounit, to znamená, že by měly zvednout se jejich dosah. Květináček si můžete oglowstounit, všechno. Zdá se, že všechny bloky z Carpentru, na ně můžete naházet glowstone, na žebříky a ono to pak prostě svítí jakoby glowstone samotný, to znamená, že docela hodně. Takže tohle je docela fikaný, já to používám tam třeba v podzemí, myslím, že mám ve všech tady těch blocích glowstone. Já když do toho bouchnu kladívkem se shiftem, tak se nic nestane, protože tam ten glowstone nebyl. Ale jo, tak on je asi jenom tady dle, jo. Jo, je tam. Tak já jsem je dal asi jen do těch rohů, nebo respektive jsem pak tady na to zapomněl. Takže já pak můžu také se shiftem jít, se stekem glowstoneu a naházet to do každého. Nebo když máte málo glowstoneu, tak můžete to naházet do každého desátého, ono to prostě taky tu plochu vysvítí. Takže je to zdroj světla, aniž by to hyzdilo jako třeba klasická vanilla torčka, takže docela šikovný. Ve starších verzích, pokud máte nějaký starší modpack a starší verzi Carpenter's bloku, tak tam to trošku dělalo problém v tom, že to nezabraňovalo spawnu potvor, že i když jste to osvítili a přes tu funkci, přes křížek, anebo prostě to splňovalo ten světelný level, aby to zabraňovalo spawnu potvor, tak přesto se tam ty potvory občas spawnovaly a způsobovalo to právě tady to, že ono to sice svítilo vizuálně, ale nerušilo to spawn potvor, ale v novějších verzi už je to opraveno a funguje to korektně.
Takže tolik ke Carpenters blokům a ke kvestíkům. Já si ještě tady otevřu baťušky. Fertilizer, OK, Dark Oakwood, Oakwood plenky, proč ne, a good. A čtyřkáčkový ME storage komponent, super. Jedna z nejlepších odměn a Great Wood sapling. Takže jo, přátelé, tolikle asi k tomuto dílu. Takže vidíte, co s tím Carpenterem z bloky, nebo s modem Carpenters blok, co s tím jde udělat za krásy. Ale nevím, teda ten save, pravděpodobně teda je to kvůli automatizaci, už se mi to nechce zkoušet, anebo ještě zkusíme teda poslední pokus hopper, jestli to bude ignorovat funkci hopperu, když tam takhle dám jako hopper páčku, vyhodím a nastavíme tomu items can be extract only a dejme tomu, že do hopperu dám hoppery. Tak hopru zůstanou a když tady tomu dáme items can be insert only, jo, tak tam jdou, takže je to teda pro automatizaci. Pravděpodobně, když bych dal hopper i pod to, tak by to zase ty itemy vyndavaly podle toho, jak bych ten safe nastavil. Takže když ho zablokuju, tak ty itemy tam nevstupujou, jenom vycházejí a naopak, anebo to umí oboje, anebo to umí zablokovat taky oba vstupy, výstupy. Takže jo, takže takhle to funguje. Tak, samozřejmě, když to vykopnete, dostanete ten glowstone, dostanete i ten diablok, nebo ten blok, kterým jste to otexturovali. A já jsem si někde vyhodil marble. Takže je taková poslední tečka dnešní bude, že sem položím marble. A druhá poslední tečka, na kterou bych málem zapomněl, jsou ještě tady ty tapety. Takže je to takový na první pohled nevzhledný blok, nicméně když my do něj budeme mlátit levým tlačítkem myši s kladívkem v ruce, tak mu měníme texturu, to znamená klasická funkce Carpenters bloku, trošku to zlobí. Těch textur je tady poměrně dost, vy si vyberete, co se vám líbí, případně si vyberete, co se vám nelíbí a necháte si to tam. Takže necháme třeba takhle, a nevím, co tam ještě je, tak tady to problikáme komplet. Mám prostě samý pixlovatý věci. Tak nevím, jestli shiftem to vykopnete, to jsem ani moc nechtěl. Jo, a když to tam položíte, tak se to napojí na tu asi nejbližší, na kterou si to zrovna šáhne. A změní to tu texturu, kterou už máte vybranou, takže pak nemusíte znova pokládat nebo respektive znova texturovat. Pravým tlačítkem nebo shiftem a pravým tlačítkem měníte ještě směr orientace, to znamená, že si můžete natočit ty tapety. Je to takový černobílý nevzhledný, když na to použijete vanilácké barvivo se shiftem, tak to můžete obarvit. Já tady mám ještě lapis třeba na ukázku. Takže vy si můžete i obarvovat takhle ty tapety, nebo co ono to jako má být. Když to chcete změnit zpátky do té barvy, tak buď to volmilem, anebo nejde to vykopnout krumpáčem. Nenechá vás to, ale dá se to odstranit shift a levé tlačítko myši s kladívkem v ruce. A právě, jak jsem už předtím říkal, když už máte položený nějaký blok a položíte k tomu další, tak ono to chytne jeho texturu, takže pak už se to mění podle toho prvního, takhle to funguje u všeho, i u toho plotu a tak dále. Takže když máte už nějaký načizlovaný nebo naklikaný kladívkem a položíte k němu nějaký defaultní, tak ono se to mění podle toho, vedle kterého to položíte, takže není pak potřeba to znovu všechno obklikávat, ale je to takhle šikovný. Nejde do toho dát glowstone, jak jsem zjistil, takže je to jeden z mála Carpenters bloků, který tady to nepodporuje. A taky si myslím, ne, tak skáče to, tak je to jako multiblok, to znamená zasahuje to do tohohle bloku a to znamená, že tam nepůjde položit už jiný blok, respektive půjde, ale hodí se, zřejmě by se hodil, jo, až nad to, takhle, jo, teď to tam teda šlo, ale je to tam natvrdo a asi by to mohlo dělat problém, protože normálně to tam položit nejde. Akorát takhle skrz stěnu, no, ale zase proč by se to dělali, proč byste si dávali tapetu a pak na to položili hlínu, že jo. Takže tohle to umí a můžete si s tím vyzdobit váš příbytek, nábytek, anebo klidně to hodit i na nějaký dobytek. Tak a teď to bude už opravdu všechno, takže já se s vámi loučím a u dalších dílů
Zase naschledanou.